V sobotu se v Dolním Němčí u myslivecké chaty konaly podzimní zkoušky ohařů. Po jejich úspěšném absolvování se pes kvalifikuje jako lovecky upotřebitelný k dohledávání a přinášení drobné zvěře. Dneska jsou to, i když to má takový specifický název, podzimní zkoušky ohařů, ale ono je to vlastně zkouška praktického lovu, kdy z jara je velmi dobré podmínky krytiny pro zvěře, pro ty psíky, kde můžou prokázat vlastně ty jejich vrozené vlohy pro práci se zvěří. 18 psů se svými vůdci bylo rozděleno do 3 skupin, které postupně plnili úkoly na 3 pracovištích. Nad průběhem zkoušek dohlíželo celkem 7 rozhodčích. Jsou to polní zkoušky, kde se zkouší hledání, dohledávka a přinášení drobné zvěře. Každá disciplína má svůj koeficient, kterým se násobí přidělená známka. Nejlepší známka je 4, nejhorší známka je 1. Známka krát koeficient dává počet bodů a součet počtu bodů dává potom umístění v 1., 2. nebo 3. ceně. Kromě podzimních zkoušek mohou ohaři absolvovat ještě zkoušky vloh, lesní zkoušky, zkoušky z vodní práce nebo všestranné zkoušky. Mimo to existují i speciální zkoušky pro teriéry, jezevčíky či barváře a další myslivecká plemena. Kynologie jako taková má v myslivosti nezastupitelné místo, protože pes je opravdu velký pomocník při výkonu práva myslivosti, jednak co se týká vyhledávání zvěře, samozřejmě potom při ulovení její přinášení a v neposlední řadě, což je nejdůležitější, potom dohledání postřelené zvěře. Podzimní zkoušky zvládlo tentokrát úspěšně 13 psů, z nichž 4 dosáhli na titul šampiona práce České republiky CACT. Ten se při podobných zkouškách konaných v okrese Uherské Hradiště uděloval vůbec poprvé.